Dobrý den, jsem Jack Henkel. Při své práci jsem se nejednou setkal s výrobci a šířiteli drog. Proto mě napadlo, co vlastně lidi na těch drogách mají. Proto jsem se rozhodl je sám vyzkoušet. Takže pro začátek si dáme něco slabšího. Mám zde nachystanou trávu. Takže travička. Tak. Tráva nic moc teda, jako. Takže jako druhé si vyzkoušíme perník. Raději jenom jeden, abych se hned nepředávkoval. Tak perník taky nic moc, takže bych řekl, že drogy teda nestojí za nic. Proto tedy říkám, serte na drogy a radši hrejte. Takže čau. Nezapomínejte, vždy si zapněte pás a nejezděte jako vlomán. Čau.